patrola jde do akce! Potřebujeme se přesvědčit, že hlavní mohou přijímat naše zprávy. Pomůžeš mi je svolat? Stiskni tlačítko Chase, abys ho zavolal. Chase! Juhu! Stiskni tlačítko Sky, abys jí zavolal. Sky! Perfektní! Napravo je tučňák! Zahni doprava, abys ho zachránil! Jedeme doprava! Stiskni tlačítko světlo, tak lépe uvidíme! Skvělé! Mnohem lepší! Nyní vidíme na silnici jasněji! Jedna! Dva! Jedeme doleva! Juhu! Tlapková patrola jde do akce! Potřebujeme tlapku v červené hasičské kombinéze! Kdo je to? Marshall!